Takže... A je to tam se moc nedáno. Takže když se podíváte, byste si to představili. Takhle se tam zasune ta cartridge. Takže tady, a tady uvidíte zrcátko. Takže podíváte, tady je zrcátko, a tady je zrcátko. Tady máte zrcátko. Takže si zkusíme podívat, jak to vypadá v detailu. Tak si. Můžeme to zkusit, no. Právě lidi, když to bylo, jak to právě nejelo, to pijí ten mikroskop. Nebo něco jenom, takže nechci... Když to byl tady se mnou? No, to jsem to byl, oni. A kdo vám, kdo u toho seděl? To jsem byl já, nebo to paní Jelín? Asi, já už nevím, ale to bych řekl. No, asi. Je to možné, když jsem tady byl. Pokud to bylo tohle roku, tak jsem tady mohl. Kvůli dvě fyziky, tak jak bylo oni. To právě nejelo, to pijí ten. Já si to uvědomuji, asi to stále. Šníci dělá, člověk za filtr. No, tak jsme akorát trefovali tu Takže já si vezmu nějakou kalibrační mříž.